Dobrý den, nejsem si jistý, jestli to bude opravdu zlatá tečka, jestli to nebude spíš zlatá dávka, ale já, když jsem sem přišel, tak jsem si nebyl jistý, jestli vlastně to, co chci prezentovat, odpovídá tomu claimu, který byl na začátku svítil za mnou na tom plátně. A pak, jak jsem poslouchal všechny prezentace, tak jsem zjistil, že všechno, co se tady řeklo, souvisí s Garden Food Festivalem. Potravinářství, nápojářství, krmiva. Všechno tam bude. Krmiv tam budou tuny. Takže jsme správní inovace. Jsme první, kteří to tady v regionu dělají. Další věci. Věda, které máme blízko. Budeme prezentovat molekulární gastronomii, biotechnologie. To tam máme taky. Budeme měřit určitě kapsaicin v čili papričkách. Pak tady máme zoologii, vaření s hmyzem. Takže tam jsme taky blízko. A teď mám pár vážnějších věcí, důraz na region, ještě jsem zapomněl na jednu důležitou, transfer technologií, musíme převést grily, varné desky, konvektormaty pro 25 restaurací z celého regionu Olomouckého kraje. Tak a partneři, Olomoucký kraj, město, ministerstvo zemědělství, univerzita, Czech Tourism a řada dalších, mediální partneři, Radiožurnál, Leo Express, všechna relevantní média z Olomouckého kraje. Co nabízíme? Možnost prezentace na klíč, takže mě napadlo třeba pro Centrum Hana, že bychom volné radikály, kteří by tam pobíhali, mohli pochytat konečně a zničit. Pak tady máme zásah cílové skupiny, to si myslím, že by vás mnohé mohlo zajímat. Pro paní z Nortnu lidské zdroje čekáme 10 000 lidí, takže určitě se tam najde někdo, koho by mohla využít. Jména, která budeme prezentovat, Hřebejk, Paulus, Polreich a řada dalších kuchařů a osobností. Co dalšího? Pak tady mám pro pana Krče instantní pivo. Tak ho musím zklamat, protože již v 80. letech se pod názvem Podpivek prodávalo v Polsku. Byla to taková krabička asi za 5 zlotých. A pro pana Kubečku chtěli bychom poprosit nikoliv o déšť, ale o slunce, teda 16. 17. května pro teologickou fakultu. Tak to je asi všechno, zbytek se můžete doptat později. Díky.